Tak zdravím a pozdravuji, tady je Renata a dneska jsem tady s pastelem, který jsem vyrobila jako challenge pro měsíc únor ve skupině Svět pastelů Pavla Švece. A začala jsem skicou suchým pastelem v tužce a potom vidíte vedle, že mám nachystaný pan pastely, takže jsem vlastně základní vrstvu udělala pan pastelem, protože tenhle papír není příliš reliefní, takže se na něj nedá dát víc vrstev. Takže jsem začala vlastně tady touhle první vrstvu, která je hodně, hodně jemná a nezacpe ten papír tolik, takže se pak na to dá dát ještě soft pastel klasicky. Tak jinak se omlouvám za svůj hlas, protože ještě pořád nejsem úplně 100% zdravá. Co dál? No, snažila jsem se namalovat nebo nakreslit ptáka. Brkoslav, myslím, že se jmenuje češtině. Brkoslav americký, myslím. A moc se mi nepoved, teda jako z ornitologického hlediska, nebo z toho pohledu, že prostě nevypadá tak, jak by ten pták měl vypadat úplně přesně. Ať už velikostně, tak i celkovým dojmem, nebo tím, jak to peří působí, nebo takhle. Takže zase takový úspěch to nebyl, ale mně se třeba líbily ty barvy. Takže nic moc závratného to nebylo. Tak, jak jsem říkala, první vrstva, kterou pokládám, je tedy pan pastel. A vidíte, že tady používám trošku jiný aplikátor, abych mohla udělat trošku víc detailnější jak kdyby, tahy. Vzhledem k tomu, že celkové to pozadí bylo hodně rozmazané, takové hodně, jo, zaostření bylo na toho ptáka a na těch pár květů vepředu, nebo těch plodů spíš než květů, tak jsem použila právě tady tyhle ty pan pastely, protože mi to přišlo jednodušší, než to vyplňovat tyčinkama, který potom bych musela stejně rozmazávat. Nebo ne tyčinkama, prostě pastelama klasickýma, který bych potom musela rozmazat, aby působily tak jemně. Takže jsem zvolila přímo pan pastel, který už je v té práškové podobě a nanáší se podobně jako pudr třeba, nebo tak. Teďka už se teda dostávám k těm, a jak vidíte, stejně používám ten pastel. Výhoda je, že tady tyhle ty hodně měkunký pastely se dají krásně rozetřít, aniž by zanechali na tom papíře jakoukoliv stopu po tom prvotním tahu. Takže se dají pěkně rozmazat. A potřebovala jsem stmavit to pozadí, tak jsem to tam přidala a jinak zase, jak vidíte, používám rukavice, protože mě ten pastel na ty ruce nedělá vůbec dobře. A teď se už jenom snažím postupně různým kombinováním barev vytvořit tu správnou barevnou kombinaci, protože zase nemám úplně všechny barvy, které bych si představovala nebo které bych chtěla použít právě na ten obrázek. Takže jsem byla nucená trošku kombinovat a míchat ty barvy. A já myslím, že to je tak všechno, zbytek nic jiného mě moc nenapadá. Jo, jinak není to tam vidět, protože jsem to vystříhala, ale na odstraňování právě toho prášku přebytečného jsem použila ruční vysavač. Díky za tip, funguje to naprosto luxusně, takže a teďka budu používat pořád. Pokud budu pracovat, jo, tady v týdlenství poloze. Samozřejmě, když pracujete svisle, tak ten prášek všechen padá dolů a potom samozřejmě ho můžete opět vysát, jo, jakmile už máte dokončeno, tak potom z té podložky ho můžete vysát, jak je napadaný dole, protože většinou já to opírám třeba o malířský stojan klasický, tak tam je, že jo, nějaká ta podložka, na kterou ten popel nebo ten prášek potom padá, tak jsem schopná to z toho potom vysat. Takže doporučuji, kdo máte doma ruční vysavač, tak super, funguje dobře. Tak to by bylo asi všechno, moc mluvě nemůžu, takže se nebudu namáhat, to zbytek vám tam dám hudbu.
A pokud máte nějaký dotazy, tak klidně dolů pod video. Díky, mějte se. Zatím. Thank you.
Thank you.